Pero tá sendo Tá aqui. vestido. Passar na permuta. Ah! Você mordeu? Ele tá. Vamos tam na burnout? Time, ó, tá vestido. Pero tá Jack. Mám bombu. Počkej, já ji hodím někam. Do publikáře, dejte. Nic co ten nege. Dojma. Se bojím. Machaj. Počkej, ty máš taky, jo? To slepice vůbec neví? Nebo přijdu... Vpravo. Vpravo teď. A vlevo. Hned za rohem. Vlevo dole. Jo. Nechoď tam, to ti spalí na... Běž pryč, Petr, my nahráváme. Jo! A tady čekej. Bacha, půjde, teď. Zleva? Je gap killáš. Bacha, vlevo bude. 2-1, vychází. Teď? Teď přímo naproti, tam v těch dveřích, tam ten balkon před tebou. Dobrá hetka z broku. Ještě, že to byl náš. Ty vole. Beru ti ten negev. Takže on tam... Ne! Co? Jo, ber ho. Ne, nemám ho! Ne! Jsou tam dva. Ty vole.